Je, ahoj holky, ahoj kluci, já se omlouvám, já jsem na vás zapomněl. Poslouchal jsem tady na našem webu Radia Junior skvělou rozhlasovou hru, co se stalo se Zuzanou. Ono prvně, když si ji pustíte, není úplně poznat, že je to rozhlasová hra. Víte, je to podcast. Ale pokud nevíte, co je podcast, to je nahrávání do telefonu, které dělají děti jako jsem já. Nahrávají něco do mobilu a pak to pověsí na všechny ty sociální sítě. Já teda preferuju ty rozhlasové hry, ale tohle je tak napůl, takže by to mohlo bavit nás všechny, kteří mají rádi i hry, i ty podcasty. A právě tenhle ten podcast je o tom, jak dva sourozenci Tadeáš a Ela vyšetřují smrt své starší sestry. Ale nejlepší na tom je, že vyšetřují něco, co se stalo asi už před 20 lety, ještě před jejich narozením, takže je to pro ně ještě víc napínavé. Bavilo mě na té hře, že je namluvená autentickými hlasy dětí. Trochu mi na ní vadilo, že ty pauzy mezi tím zapínáním a nahráváním jsou moc dlouhé. Jinak hru bych určitě doporučil, ale pozor, je taková tajemná a trochu i děsivá, takže bych ji nepouštěl svým nejmladším sourozencům. Tady můžete vidět, že hra je k dispozici na našem webu do 11.3. anebo také v naší aplikaci. Pro Radio Junior Jan František Kovařík.